Takže nazdar lidi, je tady opět Blender a toto je náš druhý díl čarovného Minecraftu. Dnes hned ze začátku bych vám chtěl ukázat jeden takový joke, jelikož já jsem hrál teda za kamerou, přiznám se, načežil jsem obsidian a našel jsem totiž 3 diamanty, takže jsem z nich udělal diamond pickaxe, nebo jak se to čte, prostě diamantový krumpáč. Natížil jsem ještě nějaké věci tady z nedru, akorát takový trochu joke, nebo fail, nebo jak tomu jinak říct. Tamhle ovce, tu teďka nepotřebujeme, ukážu vám to. Takže normálně se portneme do nether portálu, tak jsme v nedru, ovšem nevím, jestli se to teďka povede, ale když se podíváme zpátky, tak bychom se měli objevit takové skyni, kterou nevím, kdo vytvořil. Ano, jsme tady. Já jsem to tady otočkoval, už jsem tady vybral nějaké věci, které jsem tu našel, ale naprosto to nechápu. Já tady dám. Takhle tu vidím, ale jako opravdu nechápu, co tady je. Dal jsem si tady waypoint, ale trochu se to tady seká. Jako ještě jsem to tady neprozkoumal, říkal jsem, že počkám na vás, ale jo, tady máme iron. Jo, tady ještě. No, asi už nic. Ale každopádně, když se vrátím zpátky, tak se dostanu zpátky do nedru, ale já už tady mám jeskyně, portál, tady jsem si dal, tady, že mám tohle, jo, tohle to je ten olej, to si někdy potom vysvětlíme, protože z toho se dělají ty craftingy a v tom se potom craftí. Ale to si všechno vysvětlíme, tento díl bude, asi budeme nějak rozšiřovat baráček, nebo ještě nevím. Ještě tak něco udělám za kamerou, ale já jsem to tuž, jo, tady jsem šel myslím nahoru. Jo, už jsem nakopal nějaký koul a tak dále, ale čekajte, nevím, jestli jo, tady to bylo. Tak počkej se. Jo, a vlastně už mi to ubírá život. No a nejlepší je, že se objevíme tady a tady už to myslím si, že znáte, jelikož tady mám stáje s koníčkama. To je tamhle je taky něco. Taková pláň. Hele, medúzy tam jsou. O, ježiš. Pojď, skač. Jo, tady jsem dal do té rozmnožovací, jo, vidíte, medúzy. Ani nevím, co dávají, že jsem se nedíval. Jo, ale trochu se mi to seká, mám se hned tady jenom něco vypnu. A někdo mi bohužel píše. Promiň. Teď natáčím, omlouvám se. Příště už by si to nemělo stát. Jo, ale opravdu se mi to trochu víc seká a to mě docela zneklidňuje. Dal jsem rozmnožit Horse Ridera s Ignací. Blenderovče, pozdrav. Čo? Supermane, pozdrav. Karle, pozdrav. A nevypadá to, že by chtěli mít něco společného. Tak to asi nevím. Na to se potom ještě podívám. Tak, hop k sobě. Ty, ale je divné, že si mi to takhle seká, protože to se snad ještě nestalo. Normálně v pohodě. A teďka najednou pozvích 31 fps. No a teď, jo, teď už je to lepší, už se to zvedlo na těch 35. Ještě něco zkusím. To je divný. Tak já to tady ještě vypnu. To je fakt divný, ale tak. No, uvidíme. Takže co dneska? Ukážu vám, co jsem natěžil. Takže natěžil jsem tady 2 water shardy,
jeden cinnabar ore, jeden earshard a 21. Nebo teďka už když to dám k tomu, tak je toho víc. Tak tady to tak nějak rozstřídím. Jo. Takže to se nám upeče, tohle dáme k tomu. Teď já ani nevím, jestli se to vypíká nebo ne. Jo, natěžil jsem tady nějaké, už máme nějaké houbičky. Vždycky je tady těnhle víc, bohužel. Ale tak se stává. Našel jsem nějaký ember. A tady jsem natěžil kobl, protože ten dneska si budeme potřebovat. Postavíme si tady nějakou trochu, asi do druhého patra. Nebo ještě nevím. Každopádně vezmeme si takhle na lopatu. Ale já nemám dřevo. Jo, mám, dobrý. Takže tak hop. Tak hop. Jinak, jestli jste ještě neviděli, tak se můžete podívat na kanál www.youtube.com/user nebo jenom lomeno Tormy LP s někým i. Tam vlastně je nový let's player Tormy a natáčím s ním survival games. Nebo spíš jakože tak spolu to natáčíme, ještě uvidíme jak to bude. Tady to zatím uděláme takhle z koblu, potom bych sem dal asi vlnu. Ale nevím no. Tahle místnost, ještě nevím co tady bude, asi si tady uděláme nějaký pěkný krb. Nebo něco tak, máme na to nether. Takže by to mělo hořet, ovšem nevím jak to bude. Takže to tady takhle vyplníme. Jinak počítám s tím, že určitě asi bude druhé patro a bude také patro dolů. To asi povede tady tu má takhle dolů a budete dole a dole bych si představoval, že budu mít sklad surovin. Takže truhly a tak podobně. Kde budeme mít rozstříděné prostě od koblů až po různé diamanty a takové zvláštnosti. Tak. Tak jo, takže tohle máme celé zabetonované. Mi to laglo. Ono většinou, když se to takhle hodně lagne, tak já už jsem na to přišel. Já natáčím přes Fraps a ten Fraps vlastně nenatáčí jakoby celou tu jakoby po celou dobu, ale jakoby dělá takové střihy vlastní a v těch, když je ten střih, tak se to tak jakoby sekne. Takže když já, no, co si můžu vzít tady tento skrupáč. Tak. Když to uděláme tak. Čekat, já teď nevím, jak to je. To jsou dva bloky, že? Takže jeden druhý. A teďka tak. No, tady to asi popadá. A uděláme hop. Jo, no, tady to vždycky budeme. Jo, tady mám ještě olej. Jo, mi to seklo až na 3 fps, to není dobré. Takže počkat, takže když to bude takhle. Tak jo, takže no ještě asi tohle odbourám. Já nechám tam ten jeden blok. Bude se tady a to by mohlo být tak jakože všechno asi. Ovšem zajdu si pro torčky. Ovšem já teď, jo, koul máme hodně. No, třeba tady ten, jo, ještě mám tady, takže když to spojíme, dám to tady. Torček je míň, ale tak to nevadí. Tak když uděláme 18 teda máme. Tak jo, máme nějak přes tak, to stačí úplně krásně. Na nějaké osvětlení základní. Dáme si ji třeba tady a můžeme kopat.
Nebo já spíš asi první odkopu tady ten písek, já nemám rád, jak to padá. Tak. Uděláme to tak nějak, si myslím, že je stejně veliké, aby jsme vlastně jakoby měli ten místnost pro ty truhly. To je zajímavý. Hlína, písek. Takže jakmile začne dřevo, tak je konec místnosti. Já ještě si vypnu tady trochu ten zvuk. Já mám to rád. To je za chvilku nám zase dojde ta lopata. Uvidíme, co dneska stihnem. A počkej, tady už je asi. Jo, ono už tam je toto. Už tam je. Tady už je. Takže ono to je někde. Ne. No to je někde podsud. Tak a od toho se budeme takhle zřídit. Takže teďka to budeme kopat takhle. No, kdyby si měli lepší lopatu, tak by to šlo asi rychleji, ale tak... teď nevím, kolik je ten barák, jestli 15, myslím na 15. Je, se to opět seklo, takže se asi udělal nový střih. Tak, došla nám lopata, super. Já tady nemám iron, takže skočím nahoru. A teďka budeme mít asi hodně písku. Hele, prase. Tak počkej, já to tady zadělám. Ať se nedostane ven. A ty budeš Franta. Tam to je Karel. Ježíš, další. Ty jo, tak pojď. Pojď na návštěvu. No, asi se jim to líbí. Tak zavřem. Proč ne, že? Takže to je Franta, tam to je Karel a tohle bude... Jak se budeš jmenovat? No ty. Ty oni jdou za mnou. Ne, nejdu. Nevím, jak se budeš jmenovat. Třeba Šunka, to je jedno. Ježíš, já jsem šel pro to. Zapomněl jsem to nahoře, no, se stává. No a ještě iron. Pozor, tě nebouchnu. Tak, takže máme lopatu. A jdeme stavit. Jinak přiznám se, ještě nemám zapnutý tu obtížnost. Protože ještě tady stavíme a tak, až budeme mít trochu víc věcí. Asi je to mě zbabělé, ale bohužel. No, to je, ty začátky jsou takové, takže prostě nejsem takový profík na to ještě, aby asi bych si to hned dal. Potom si to dám na easy. Ale opravdu, když po vás jde nějaký ten ender, ti draci a prostě to, tak je to opravdu těžké. Tak. Já si myslím, že taková místnost by měla stačit. Ovšem ještě stejně to pojede. No ale tyjo, kdybych to nechal jen v tady té výšce, to by nevadilo, ne? No, tak já to takhle nechám, to je dobrý. Ovšem tady dole to udělám asi, jo, já to tady udělám ze dřeva. Jo, já udělám takhle. Tohle to udělám vlastně jakoby z koblu, ty zdi. A doplním to dřevem, to by nemuselo vypadat špatně. Tak. A jinak je možné, že čarovný Minecraft bych začal točit možná, jenom možná, ještě to se neví, no. S craftem, ale ještě se s ním musím domluvit. Ještě jsme se o tom vůbec nebavili, ale on má
máme server, je sice přes Hamachi, ale taky je to server. A tam už máme něco rozjeté. Nebo rozjeté. Je tam prostě už něco. A tohle já můžu zrušit vlastně. Takže tak. A tady povedou takhle schody nahoru. Takže paráda. A ovšem tady tohle půjde nejspíš pryč. Tak jo. Ježíš, já se omlouvám, hned jsem zpět. Jenom něco musím vyřídit, omlouvám se. Tak jo, jsem zpátky, já jsem tady už teda vykopal. Vidíte, to byla hračka. Teďka jdeme, jenom nakopem rychle to dřevo. Uděláme tu podlahu a... Jo, krocan. Pěkně. Ale teďka... Jo, a tady tohle se mi to objevilo a to není moc dobré. Jo, no jde po mně? Nevidí. Tady tohle se mi to objevilo a docela se mi to nelíbí. Protože nevím, co s tím mám udělat. Nevím, jak to vypnout, asi když se vypne hra. Já jsem si všiml, že když dám F9, tak tady je taková nabídka. A tady se mi to jednou spustilo, ale nevím, opravdu nevím, co tady je. No, teď je to tady ještě zelené, super. Zobrazuje ty kostky, ale opravdu fakt nevím, k čemu to je. Tak já jenom to takhle posekáme. Je kripl strom. Tak máme 18. Počkat, tady ještě 19 dřeva, to je, jo. Tak to bude určitě stačit. Nevím, co to je. Asi ohraničení těch kostek, tak za to se omlouvám teda. Protože to fakt jsem nechtěl. Jakože vypadá to epicky, ale nevím, co to je. A ještě teďka se to trochu seká, takže jestli se vám to tam bude sekat, tak se fakt omlouvám. Ale normálně to šlape a teďka nějaký problém. Tak. Hop. Krásně máme nějakých 20 ještě kousků, tady mám 6 a tam 12. Tak jo, takže to by nám vyšlo, ještě když to tady uděláme, tady budou schody, takže stačí jenom takhle jeden blok. No, uděláme schody a... Tak, 8 schodů, to bude stačit plně bohatě. Takže jedny schody, druhé, třetí, čtvrté. A tady tyhle si můžeme schovat. Aha, tady jsou ještě schody, to nevadí. Tak aspoň máme takhle zásoby. Tak máme docela velkou hromadu písku. A potom to příštím díle to asi rozstřídíme teda. Ty torčky si vezmu a ještě... No... Já potom natěžím ještě nějaké dřevo. Tak, jenom tady dodělám střechu. To mám pořád zadělané a ještě tady. Jo, to vyjde. Tady si dám asi fakt dveře, nebo já nevím. No a jako v každém díle se s vámi loučí Blender, Horse Rider, Blenderovec, Superman, Karel, Ignácie, tohle je Pepa a nesmíme zapomenout na teď nevím, který dejme tomu, že tam to je Šunka a tady tohle je, ježišmarja, jak se jmenoval, Josef, Šunka, ne Šunka, jo, Šunka je tam ten, tady tohle je Franta, toto je Pepa a toto je, ty on se ho štítí nebo co? Hej, hele, to je dobrý, já tam ani nemusím skákat, takže tady by mohl být taky plot. Zkusím to třeba tady. Jo, jde to.
Tak jo. Tak, dneska se rozloučím na Blenderovci. A mějte se. A to je ode mě vše. Toto byl druhý díl čarovného Minecraftu. Ahoj, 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 ahoj. Ne, mějte se, čau, čau.